Že ahoj, všichni vás zdravím u nového dílu. Budeme si ukazovat dva programy. Budeme si ukázat dva programy, přes který můžeme upravovat obrázky, ja? Takže je to tento a tento GIMP a PaintNet. Takže vrátíme tam, kde byli. Ukážeme si ukážeme si GIMP. Tak jo, takže tady máme GIMP, jo. Takhle tady vlastně se sem vložíte obrázek, a tady se různě můžete upravovat, jo. Takže takhle se to prostě tady štětečkem, nebo prostě, jo. Třeba soubor nový, budiš, jo, a třeba štětečkem si tady prostě něco, já nevím, malovat, jo, třeba, nebo tuškou, ale lepší je prostě, bych jsem řekla, neříkám, že to tak je, pak takhle můžete trošku rozmáznout, to je dobrý. Na vlasy, když u někoho upravujete vody, jo. A prostě tady třeba takhle. Jo, prostě takhle. Tady s tím se trošku vzít. Tady a jako prostě nevím co všechno. Tady toho máte dost, tady to prostě umí hodně. Tady jdem se kouknout na PaintNet. Jak? Tady PaintNet. Takže tady máme PaintNet a někde nás vzali barvičky, jo. Takže takhle, tady prostě, tak se v tom dá upravovat. Ale tady je spíš program na klasické malování, jo. Jako prostě malování, barva, jo. Prostě můžete tady. Prostě byste se pak prostě naučili, jo. To není žádná složitá věda. Tady jsem to nečítá teďka, kolik jsem toho namalovala, co jsem namalovala. Tady si pak můžete ještě přidat takovýhle nějaký tabulky podobný, tabulky. A různý nový tabulky a prostě takhle. A jo, třeba takhle, dát se to před to. Ne, tady to fakt umí hodně, ten PaintNet. I tamto, jako samozřejmě já to teďka tady nebudu různě ukazovat. A to prostě to umí hodně. Takže jsme se dozvěděli, že to prostě a GIMP umějí hodně, jsou to fakt dobrý aplikace, dalo by se říct, na to malování a upravování. Takže vlastně takhle, to je teda takhle, no. Já vám můžu ukázat třeba tady PaintNet obrázky, co jsem udělala, třeba od každého 2, jo, tak, ale jako není to žádná sláva, nejsem zkušená, ale prostě si budete zkušenější, budete to mít líp. Takže tady to je třeba z PaintNetu, jo, věci na flísák, koně, už sedlo návleky, jo, tady je prostě třeba Star Stable, to je z PaintNetu, jo, takhle. Prostě jste si opravili klasicky hezky. A pak třeba tady máme tady to tak pardon. Toho budu mít nejspíš, no, vybrala jsem si jinýho koně, nehezčí koník, prostě jsem si byla jinýho koně, novějšího, takže tohle mít nebudu, ale dá se to už projít takhle. Pak třeba ještě, teďka vám ukazuju z PaintNetu, třeba takhle nějakou básničku, tady třeba Dalmatína, jo, prostě jsem se takhle upravila různě, takhle, tady to
mě udělala moje nejlepší kamarádka, cením to, moc krát děkuju, fakt. Nebo třeba ještě takhle. Nebo klidně třeba takhle. Jo. Tady to jsem použila v jednom videu, určitě doufám, že jste to viděli. Tak. Jo, a prostě tady toho mám dost z toho PyNetu. Takže zatím všechno, co se vám ukazovala, tak to bylo z toho PyNetu, takže teďka jdem na GIMP. Tak. Jo, tady to taky udělala moje nejlepší kamarádka. Vidíte, z toho GIMPu prostě tady udělala ty vlasy, tady takhle. Jo, prostě, jo. Nebo takhle jsem si udělala svůj skin, třeba můžete si udělat takhle. Přes toho jsem si udělala já, jo, nevím, jestli se to moc povedlo. Vidíte vlasy, tričko, jo, prostě. Takhle třeba přes ten, jak se říká, upravování, no dobrý, takže. Jo, jo, nebo třeba takhle, jo, teda jako takhle třeba. Prostě vlasy, teda jsem tady udělala, no. Prostě jak vidíte, tak tady toho mám prostě hodně. Takže na základ si ukážem třeba ještě YouTube, jak jsem trošku vylepšila. Jo, a takhle prostě asi spíš nepovedeně jsem si udělala YouTube. Takže doufám, že se vám tady to moje menší video líbilo. A takže mějte se, určitě si tyhle ty dva stáhněte, užívejte si a čau. Like, odběr, koment, pokud se vám to lajkovalo. Čau.